Zdravím vás, moji milí. Doufám, že jste v pohodě. Tak se dneska podíváme, máme tady další výběr z balíčků. Ten balíček si vybírejte bez nějakého rozmýšlení. Prostě to je ten první symbol, který uvidíte, tak začněte. S tímhle balíčkem samozřejmě máte-li potřebu vidět všechny tři. Jo. Dneska se ptáme, co vám stojí v cestě. A každý jsme na nějaký životní cestě, život je cesta. Tak já se zeptám takhle, co vám stojí v cestě a uvidíme, jak nám karty budou odpovídat na tuto otázku. Takže první balíček je tady větvička hlohu. Druhý balíček, tohle je šípek podle mě, divoký šípek a jablíčko z divoký jabluňky, která roste u moře. Takže jedna, dva, tři. Ptám se, co vám stojí v cestě. Tak si to tady takhle odsunu. Takže pro ty, kteří si vybrali hloh, se ptám, co vám stojí v cestě. Takže já se nejdřív podívám, kde jste, co se děje, v jaké jste situaci. V návaznosti s tím, co vám stojí v cestě. Jo. Takže páže hulek, páže poháru. Čtyři poháry. Takže vy tady vás zajímá, jak se posunou dál v tom životě. Jo, vy jste takový prostě otevřený. Najít něco novýho. Přinést si do života něco. Máte zájem o něco. Víte, že to potřebujete. Jenomže ty vaše emoce... vy si nejste jistý, jestli jako vlastní emoce ten váš druhý jako další stát v životě nebo další šanci nebo novou šanci. Ty emoce jsou nejistý, jo. Ty vás jako sami si stojíte v cestě emocionálně, protože to je tady takový jako chtěl bych, ale nejsem si jistá, nevím. A teď si tam dosaďte, jestli je to vhodné, jestli to zvládnu, jak se budu cítit, jestli je to opravdu pro mě. Tady je takový, to, co vám opravdu blokuje, začít si přidávat něco nového do života. Nebo ten problém řešit nějak jinak tím, že přidáte nový prvky, je, že myslíte prostě na minulost, jo? Že něco v té minulosti, že vás to táhne do minulosti. Jo? Buď do nějaké situace, která už není, k někomu, kdo není, nebo k nějakému snu dokonce. Že jste si v minulosti mysleli, až mi bude tolik a tolik, až prostě dokážu tohle a tohle. A teďka to není, jo. A vy v situaci, kdy máte třeba se posunout a začít se jako hledat něco novýho, tak jako to zklamání, že něco není už teď v životě, vás zastavuje. Jo? A utíkají vám tím pádem příležitosti. Protože myslíte na tu... buď myslíte na tu minulost, anebo jste zklamaný. A to zklamání, toho je moc. To jako emocionálně vás tak jako unaví, že nemáte tolik síly se úplně otevřít. Abyste se změnili. Já jsem
tohle vypadá na někoho, kdo chce něco novýho, ale něco máte tady něco, co vás prostě tíží. Zklamání. Jo? Zklamání, že a pak prostě tím zklamáním to může být i taková nějaká mírná deprese. Se nemáte dost rádi, abyste si říkali, abyste se sebou hezky mluvili. Jo? Vy sami sobě si říkáte něco, co buď není pravda, anebo vás to táhne dolů, nebo vás to táhne do zbytečných prostě hádek, konfliktů, porovnávání, posuzování a jste zablokovaný. Jo? Tady někdo něco je okolo vás, kdo nevidí vaše vlastní hodnoty, jo? Kdo to přehlíží. A vás to bolí. Buď je to teďka, anebo to je ještě něco z minulosti, ale jako takový tady je něco z řečí, jo? Vy tady prostě se nemůžete odpoutat od nějakých konfliktů. Jako kdyby vás to pořád táhlo do nějakého konfliktu, někomu něco dokazovat nebo se něčemu bránit. Vy byste tohle měli přestat dělat, abyste měli sílu si najít něco novýho. Může to být i vaše zkreslení prostě, jako něco přehlížíte, jo? Něco nechcete slyšet. Co by vám pomohlo, kdybyste si uvědomili vlastně, co vám kdo říká, nebo tu realitu, i když že to nemusí být podle vašich představ, ale přesto se můžete posunout dopředu. Tady je ta tíha, že buď sami se sebou, jako všichni, špatně mluvíte. Jo? Že si něco namlouváte, nebo něco nevidíte. A to vás blokuje se posunout dál. Nebo vám někdo tady něco říká, vy se tomu bráníte a nemáte potom sílu se posunout dál. Můžete taky dávat strašně moc energie do toho boje s někým, jo? Pak vám nezbývá síla se něco dalšího udělat, někam dál jít, někam dál se prostě posunout. Jo, tohle jsou nějaký prostě boje slovní za vašema zádama, jo, nějaký pomluvy. Tak se podíváme, co s tím máte dělat, jak se k tomu máte postavit. Jak se k tomuhle máte postavit? Sedm mečů. Pověšenec. Páže. Dávejte do tohohle míň energie, do tohohle boje. Snažte se co nejvíc, prostě snažte se od toho odejít. Snažte se nenechat tím táhnout dolů. Jo? Snažte se, uvědomte si to, akceptujte, že tady někdo takovýhle je okolo vás, ale že čím víc se tím budete zaobírat, tím míň vám zbyde energie si najít nějaký jiný řešení životní. Jo? Tady by to chtělo prostě jako navenek se zastavit, ale vevnitř
se jako překódovat, přesměrovat, najít si jiný informace, najít si jiný možnosti, ale schovat se k tomu okolí tak, aby to okolí nevidělo vaše plány nebo vaše změny. A teprve až budete mít dost informací a síly, tak se vydat za tím nebo to udělat. Tak byste sami měli udělat nějakou akci. A v tom by byla prostě ta transformace, v tom by byla ta ukázka, že dovedete prostě překonat to, co vám stojí v cestě. Podle mě nalezení jiného zdroje, z kterého můžete prostě čerpat, ať řešíte cokoliv. Nebo říkat si o sobě, jako mluvit sami se sebou jinak, říkat si jiný příběh, jo? Že se na to musíte podívat prostě jiným způsobem na to, co řešíte. Zkuste to. Pak něco přijde. Když si budete říkat, hele, tohle není jediná možnost, mám těch možností víc. Co řekne ten mozek? Mozek vám prvně řekne, že neví, že nevidí. Vydržte. Zkoušejte to. Najdete něco. Neopakujte ty stejné věci furt dokola. Tak se podíváme na tenhle šípek, na tuhle větvičku divokýho šípku a ptám se pro vás, co vám stojí v cestě. Takže, ať řešíte cokoliv, ať jste kdekoliv, co vám stojí v cestě, ve vaší cestě životem. Tak se podíváme nejdřív, kde jste. Hledáte, chcete něco vědět o své budoucnosti, o sobě, o své rodině, chcete znát pravdu. Můžete hledat taky nějaký nápad, zoufalý nápad. Ale to slunce je vždycky hezká karta, jo? To slunce je jako o vás. Kdo jsem, kdo jste, co děláte. Tohle může být další období. A co vám stojí v cestě? 4 meče. Tady jste sami. Takže jste se rozhodli hledat to sami, to, co hledáte. Říkáte si, dobře, potřebuju nějakou pauzu, potřebuju nějaký klid. Říkáte si, že potřebujete nabít energii. A co teda? Proč mám tady tu 4 mečů na to, co vám stojí v cestě? Tady něco s časem. Ve vztahu. Pro vás velmi důležitým vztahu. Další 4 poháry. Zdá se, že ta 4 poháru je tady zase. Páže. Hůlek. Tady máte pro vás velmi důležitý vztah, partnerství. Vy jste se nějakým způsobem naučili odcházet. Odcházet, já nemůžu říct neřešit, jo, ale dělat nějaký kompromisy nebo se tak jako
Považujete, že to řešení je se oddálit, nechat to tak jako plynout, že se to samo vyléčí? Že to chce třeba jenom čas, aby ty lidi to věděli? Nebo že jediným způsobem je celou situaci nějakým způsobem uklidnit? Jenomže tenhle způsob, tenhle postoj ve vašich vztazích, ať jsou to jakýkoliv, jo? Že byste mi řekli, hele, já nechci hádat, já prostě nemám, já to nemám ráda, já nechci konflikty, já prostě ustoupím, protože si myslím, že ten člověk to jednou uvidí, jo? Že se to nějakým způsobem jednou prostě vrátí, že já jako pravda zvítězí. Já jenomže to se uzavíráte. To odmítáte prostě se řídit tím, co vám říká, jestli chcete ta duše, nebo ty vaše emoce, nebo to vaše srdce. Takže tím vlastně pádem vy vypadáte, jakože nemáte zájem v podstatě něco řešit, i když potom toužíte a dostáváte se do takového divné izolace, a celý ten váš život se dostává mimo vybalancování, jo? A nejen v jedné oblasti, jako třeba v osobní oblasti, ale pak se to rozleze všude, do všech oblastí, i do pracovní oblasti, jo? Takže v podstatě potom vám jako tak jako chybí to spojení na ty lidi. No rozhodně na někoho, kdo je velmi důležitý pro vás, jo? A celý to vaše partnerství, manželství prostě se nehejbá. Jo, takže vy jste vlastně docílili úplně opačného efektu, co jste chtěli, jo. Místo toho, abyste se dočkali toho pochopení, tak si ten váš partner může začít myslet, že vám je to v podstatě jedno, jo, že si někam prostě odejdete. Někam a nic tam neděláte, což samozřejmě není pravda. A vy si nevíte rady, jo? Vy prostě si nevíte rady, co s tím, tak se snažíte najít něco novýho, jako aby přišlo něco, jo? Abyste přidali něco do vašeho života. Ale vy byste tam... Ale ten problém je, že jste sami, jo? V podstatě vy si stojíte sami v cestě, že nechcete vidět kde je ta pravda, mohlo to začít tak, může tam být nějaký hlubší smysl v tom, že vlastně utíkáte z toho manželství, protože nechcete vidět tu pravdu jeho takovýho, jaký je. Takže vlastně to řešíte tak, že když to neuvidíte, že to nebude. No ale potom nejste ve vztahu. Potom jste tak někde v podstatě sami, i když jste ve vztahu. Jo? Takže žijete ve vztahu, ale žijete sami. Jo? Tady je strašná nerovnováha. To je taková pasivní čekání na něco, v oddalování něčeho a taková samota. Můžete tam mít klid, jo, ale já si nemyslím, že jste šťastný, jo, co tady je ten problém. Nerostete, nemůžete růst tím pádem. Sami. Co s tím máte dělat? Posunout se dál. No to vy děláte. Jo, posunout se. Tady je nějaký pohyb. Jo? Dát se do pohybu z té tady z té samoty. Ale musíte akceptovat, že nevíte, kam jdete. To je ta umírněnost.
tady je ta, že takové to oddalování toho má dát i dál, nefunguje. Vy jinak potřebujete balancovat tu energii ve vašich vztazích tím, že je rozhoupáte. Že začnete si uvědomovat, že jeden dává víc a druhý nedává nic, jo, nebo že tady je v tomhle, že žijete v této nerovnováze. Pro vás v důležitým vztahu. Jeden je nahoře, druhý dole, jeden dává, druhý bere. Že to nejde takhle, že jste někde jinde každej energeticky. Mně to potom nebude, když se ptáte na budoucnost vztahu, mně to potom nejde dohromady ta vaše energie. Jo? Tohle potřebujete změnit. Že začnete být komunikativní a vlastně si uvědomíte své možnosti, když ten partner s vámi prostě... Meče, no. Uvědomíte si své možnosti, když ten partner s vámi prostě odmítá mluvit nebo odmítá něco dělat. Jaké jsou vaše jiné možnosti? Začněte je hledat, začněte o tom mluvit, začněte o tom přemýšlet, protože jinak nejste spojeni sami se sebou. Jo, nejste to vy. Poslouchejte svoji intuici, když uděláte to, když začnete dělat to rozhodnutí. Tady není ta intuice, jo? Tady jste prostě stažený. Tady na něco čekáte. Tohle je ten problém. Jeden dává, druhý bere. Tady je ta nerovnováha, vy s tím nic neděláte. Začněte o tom mluvit, začněte komunikovat znovu. Znovu, jestli mi řeknete, no já se snažím, tak jinak. Tak jinak, tak začněte se snažit z toho pohledu, jaké jsou vaše možnosti, když ten váš partner, kolega, kamarádka, nic nebude na to reagovat. Jaké jsou vaše možnosti? Jo? Když se postavíte do téhle pozice, obujete si tyhle boty, jaký mám jiné možnosti, tak vám naskočí tady ta intuice a někam se posunete. Ale potřebujete se rozhejbat, jestli něco si odnesete z toho výkladu. Nesete tam, nebo to bude ještě horší. A nic to nevyřeší, jo? Budete prostě pořád jako v poloze čekání, jo? Čekání, odkládání, nežití v podstatě. Ten svůj pravý potenciál. A pro ty, kteří si vybrali tohle divoký jablíčko, se ptám, co vám stojí v cestě. Tak co vám stojí v cestě? Takže se nejdřív podívám, kde jste. Z toho pohledu, když se ptám z té otázky, co vám stojí v cestě. Sedm pohárů, osm pohárů, ďábel, velekněžka, vy nemůžete odejít z nějaký situace nebo z nějakého vztahu, kdy víte, že ty emoce, které tam jsou, že vás ničej, že vás táhnou dolů, že nějakým způsobem blokujou i to o vaše okolí. Jo. Můžete být s někým, ve spojení,
kdo má nějaký obrovský problém, ale vy se nemůžete z jakéhokoliv důvodu od něj odpoutat, i když víte, že byste měli, jo. Tady je nějaké doufání, že by mohlo vzniknout z toho něco novýho, ale je to postavený prostě na nezdravý energii. Nějakým způsobem vás něco, ta situace nebo ten člověk, protože sám má nějaký obrovský problémy, něco řeší. Jako kdyby se sám prostě připoutal k někomu nebo k něčemu, co ho ovládá. Teď začíná ovládat vás. Můžete si taky myslet, že jste se už od někoho odpoutali. A teď se vám to tam jako nenápadně krade naspět v jiný podobě, v jiný situaci, s jiným mužem, s jinou ženou, s jiným pracovním problémem. Jo. A nemusíte to vidět. Jo. Že mi to jako nemusíte to vidět v tom slova smyslu, že si říkáte, dopadne to dobře, protože všechno jsem udělala dobře. Jo, ale něco tam přehlížíte. Co vám stojí v cestě? Páže poháru. Královna pentaklů. Tři pentakle. Královna mečů. Slunce. Tady je partnerství, to znamená vy, on a práce nebo další prostě partnerství, tady je někdo napojený, můžou to být i další dvě osoby. Vy se snažíte se na to dívat, prostě otevřít se té situaci, dát té situaci šanci. Chcete, aby to dobře dopadlo. A ten začátek je já si myslím, že tohle není ta intuice. Jo, že třeba máte. Tohle by vám ta intuice neřekla. Já si myslím, že opravdu chcete, aby jste se všichni domluvili, jo? Aby to dobře všechno dopadlo. Jenže ta logika a ta praktikalita se mi rozchází. No, protože tady něco je od začátku postavený špatně. Vy byste měli ukončit tu minulost, než se prostě vydáte do nového vztahu, než začnete cokoliv novýho. Vy byste opravdu prostě měli říct té minulosti, že to tak, že nechat to jít, buď něco nebo někoho z té minulosti. Nebrat si tu minulost prostě, nebrat si tu minulost do toho, do té budoucnosti. Vy to máte, vy to tady nemáte vyspořádaný. No. Tady
Tady je takový, že tady je moc jako doufání, jo. A to se nemusí vyplatit. Jako kdybyste byli jako pozitivní a schválně jako přehlíželi něco úplně primárního, základního, jo. Jako kdybyste přehlíželi, když někdo zklamal prostě v minulosti a má nějakou historii, že se ta historie, pakliže se nezačne léčit, bude opakovat. Proč by se neopakovala? Jo, jako někdo nechtěně bude, kdo je na vás napojený, opakovat stejné chyby. Protože začínáte něco nového s ním, aniž by se ošetřil, vyléčil, změnil. Může to být i váš případ. Jo. Že v určitý prostě situaci takový to nezdravý, každý máme ego, ale nezdravý ego vám zastění vidět něco. Nebo se chovat prakticky, nebo se chovat realisticky. Jo. Tady je nějaká nestabilita v tom partnerství. A vy to nevidíte, vy to necítíte. Nebo v té spolupráci. Tady je chyba v tom uvažování, tady je chyba v tom prvním kroku. Co s tím máte dělat? Osm pentaklů. Dlouhodobě. To jsou nějaký dlouhodobý plány. 10 pentaklů. Ďábel zase. Vy nevidíte, že si děláte nějaký plán, který nemá prostě šanci na úspěch nebo v dlouhodobý úspěch, jo? Protože ty informace, na kterých to stavíte, jsou špatný. Ta intuice vám něco říká, abyste to jako se podívali na toho člověka jinak, z nějakého prostě praktikality, jako kdybyste nějaký detaily přehlíželi schválně. Protože chcete, aby něco vzniklo, jo. Ale to nestačí. Něco vznikne a blbě to dopadne zase. Bude se opakovat stejná chyba. Nebo vás přivede do stejných trablů. A nebo si vy vypracováváte plány, jdete do vztahu a zase se to bude opakovat, jo? Protože toho člověka nějak nevidíte. A nebo jste se ještě sami neodpoutali, třeba od toho zvyku něco nevidět, když se vám to nehodí. To se blbě poslouchá, já vím, ale mně to tak přijde, jo? Jo, všechny fakta nasměřujou tomu, že to asi takhle dopadne a vy řeknete ne. Nedopadne, protože si to přeju, protože jsem tvrdě na tom pracovala, ale podle těch karet se vám tohle opakuje, jo? Protože to potom blbě zase skončí. Jo? Takže ta rada je vidět ty věci takový, jaký jsou, ne jaký byste chtěli, aby byly. Jo? Poslouchejte tu intuici. Podívejte se na fakta. Mluvte s někým, kdo má nějaký informace. Najděte si ty informace někde jinde, než třeba kde vám to ten člověk říká. Jo? Někdo vám třeba něco říká, nemyslí to zle s vámi, ale může by mít špatný informace, to je další možnost, jo? Máte někoho rádi, může to být kamarád, může to být váš partner, říká vám něco o realitě životní. Vy mu zase uvěříte, místo toho, abyste šli a našli si jiný prostě zdroje těch informací. Nějaký jiný někoho, kdo jinak logicky uvažuje. To by vás posunulo dál. No. Vypadá, že byste neměli věřit tomu, kdo vám co říká a
I když ho máte rádi, chcete, abyste s ním mohli být, běžte si to někam ověřit. Nebo to zase skončí v nějakým prostě, že se odstnete prostě v nějakým kruhu, ale jako ve vlastním vězení, jo. Tak jo, můj milý, doufám, že to pomohlo. A děkuju za pozornost. Přeju vám, ať je vám dobře. Ráda vám udělám soukromý výklad. Podívejte se dole pod video nebo se podívejte na web jahodovitarot.cz a tam máte všechny podrobnosti o možných výkladech. A já to nemůžu teďka najít, ten web. Ale takže tady jsem ho našla. Tam jsou všechny podrobnosti o výkladech. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se a v sobotu se uvidíme. Naschledanou.